Vítá vás Kordoby a dneska to bude stírání losu s mým kámošem, pozdrav. Čau. A kámoš tady má černou perlu za 50 korun a já mám balík výher za 100. A můžeme jít se tírat. Tak první půjde kámoš. 6, 27, 24. Tak se můžete kouknout. OK, já to přiblížím. Počkej, tak jo. OK. No. Tak a teďka bude první. Tak co? 38 za 100. 32 za 500. 5 za 100. 50 za 1,5 milionu. 26 za Kámo, 10 číslo, 000. vole. A teďka druhý řádek. Takže 23. Zase vojné číslo. Jen 1000. 21 za 100. 49 za 100 000. 30, já nic nevyhrál, za taky 100 000. Omlouváme se za zvuk, ale teďka jsme se museli přesunout, protože my jsme byli za střediskem a teď tam došla paní. Takže se jdeme přesunout. Úplně budeme natáčet cestu. A Takže to bude trochu jídlo. jo, no. Takovej, no další. Teď půjdeme na fotbalák. Věci. Půjdeme na fotbalák. Vidíte, tady to můžete vidět naši vesnicu. Dnes budeme odhalit sice, ale... Jo, to je OK, no. Já vám budu natáčet tady to cestu. poznáte. Jo, no. 100%. Takže je to moje druhý video a asi potom bude další stírání losu. A potom Clash Royale? Ježiši, jo, to budu taky natáčet. No, omlouvám se, že jsem nenatočil další Clash Royale, ale rozbil se mě tablet, takže ho ještě mám na opravě a za pár dní mi dojede, takže bude další. A potom budu natáčet z Clashka a ještě z nějakých her. Mám připravený, protože byly slevy na Steam, takže jsem si koupil hry nějaký. No, některé hry budou na tabletu a potom budou na noťasu. No, už tady budeme, vidíte, tady fotbalák. Máme hodně dobrý fotbalák. I když nejde vůbec. A kurva, máme další problém. Někdo tam zase je. Tak půjdeme na ten. OK, potom, tak na fotbaláku někdo je. Takže jedeme, je to blíž sice, ale neba. Tady jsou potom takový cihly, tak tam budeme natáčet. OK. Je to zatím zábava teda. Jo, no. Tak určitě to budeme povídat. A jestli to Jo, no. vidíte, tak můžete dát like, a co se vám to ještě bude A odběr. odběr. Hlavně. A hlavně sledujte. Jo. A dáme hranici, že Petr udělá další video, tam bude 50 zhlédnutí. Já si prdel. Ne, dám další video ze stírání losu za 40. za 40 zhlédnutí. OK. A za 10 lajků. Ne, to je moc. Za 6. Hele, tady je nějaký pes, dívejte. Takže 10 lajků. A možná to bude poté. Jestli ten pes nás nesežere, tak dejte prosím like, jo, OK? Takže Já mám ho pro tady tohle natočím. pro Pro tohle pejska dejte like. A tak Už tady budem. jo. Ježiši, teďka jdem zase od koně. Teďka. Počkej, tak půjdem na hřiště. Jo, teďka byla malá povídačka. Jo, no. Ještě bude ještě chvilku. Jo. My se omlouváme, ale fakt. Ale za tam ten zvuk se omlouváme, protože oni tady spravujou silnic. No a my jsme jinde nemohli natáčet. Ještě by nás napadlo toto, ale tak. Půjdem buď to, ne, půjdem tam. Sice je to trošku dál, ale to je jedno. My máme za chvilku fotbal, teda já mám, ale kámoš ne, protože je ještě nachlazený. Teď se vám omlouvám, že mluvím přes noc a To jsem měla i já, jo, to druhý. Jo. Zatím vám tady budu moc natáčet ten los. Vidíte, krása. A tady je černá perla. Jo, ano, tady je černá perla, kterou jsem ještě nesetřela okolí té zasrané paní.
a budou tady na nás čumět nějaký lidi, to je jedno, OK, tak můžeme. OK, tak pojď, můžeš to si... Takže 30 za 100 000, 37 za 200. Počkej, já mám tam. OK, jo, takhle, OK, to bude lepší. 25 To je volno číslo. za 2009, já to sečtu takhle. OK, jo, OK. 28 zase volno číslo. A poslední si nechám nakonec, až kam Kordoby se tře poslední svůj los. OK, OK, Takže tohle bude překlápko. OK, Takže teďka jde Kordoby. OK. Vezmeš kameru, prosím? Jo. Jo. OK. Teďka se omlouvám, já to musím nastavit. A... No, takže balík výher, já to teda rozdělám. OK, Mohl bych si to trochu naklonit, OK. jako takhle. Takže máme tady zlatou rybku, Hlavní výhrou 2 2 miliony. Počkejte, já vám to celé rozložím, takhle to vypadá. Zlatá cihla za 2 Já to ukážu miliony. lidům. Sedmička, já udělám ten prst. Zase V žitě, zlatá cihla, no a zlatá rybka. Jo, takže OK, můžeme jít na to. Tak co bude Já první? půjdu teda asi na tu šťastnou sedmu. Počkejte lidi, já se otočím, abyste měli lepší záběry. Najdi 3 stejná čísla, vyhraje druhou částku, OK. Takže první číslo. Ruka. 2000, Já to přiblížím. OK, přibliž. Druhý číslo je 500. Akt. Třetí číslo je 1000. No, to už asi nic nevyhraju. Další číslo je 500. Ukáž lidem. Počkej. Ano. Vidíte 500? A tam bude Další taky 500. číslo je 1000. To je 1000 do 500. 5000. Já, škoda. Asi bonusové pole Nevyhrál jsi. nevyhrál. Jo, nevyhrál. Tu jsem myslel, kámo. Jo. Mně od všeho chyběla Jeden. jedno, kámo. Tak a Ty teďka vole. jdeme na prase v žitě, ještě vám OK. tady ukážu zlatá cihla, zlatá Já to rybka teda a tady dopřu. bude prase v žitě, kdy odělal Jo, rybku. právě já za to nemůžu. OK, já to tady. Tak, A teďka bude... přibliž to ještě na tamto, aby to ostatní viděli. OK, tak pojďme na práce žítě. Žitě. Výherní symbol, musíte tady najít ten výherní symbol. Co je peníze? Prsten. Prsten, ježiši, já jsem myslel, že jsou to peníze. OK, takže peníze. Prsten. Aha, prsty. Peníze. Peníze. Počkej, já si pojedím OK. černou To jsi měl. To ne, tady to je, vole. Ty se Aha. máš blbej. Saráč. Potom tady je Kufry. kufr. Káče. Počkej, je... Ne. Pak je tady truhra a... Nech toho. Já jim to ukážu, takže OK, no. tady je prstínky, takhle tady a tady nic nevyhrál. Teďka A to je ještě- na zlatou cihlu asi. Jo, no. Tady je Nejspíš zlatá ano. cihla. Koukejte, tady by mohl vyhrát. Jo. Uhni z toho rukou. Ježiši, tak promiň. Koukej, tady 9, 12, Můžeš to spočítat 15, za tím. 15 políček a 3 výherní čísla. Takže- Musí najít 3 stejný Takže čísla. toto nám nedoneslo žádný peníze. Jedna stránka a teďka No. bude zlatá cihla. Buď to zlatá cihla, nebo... Tak co? Zlatá rybka. Tak na co mám jít? Na zlatou cihlu. OK. Tu jsem ukazoval lidem. OK, tak jo. Já Takže- budu tvůj kameraman. OK. Budeš mi platit, až budeš mít milion 31. 32. A 33. 37. Oh shit, dobrá čísla. Počkej, já to ukážu lidem, aby ti věřili. OK, počkej, já to jenom dotřu. Pardon, Takže, za tamto. Já jsem jenom Takže. odetíral ten prach. počkejte, o to zaotří. A 31, 32, 37, OK. A teďka jde na první řádek. OK. 39. Za 100 tisíc, 24, 38. Mohl jsem vyhrát 2000, 1000. Ano.
2000 tisíc. 2000, 1000 a 100 000. Co? To je jedno. OK, další řádek. 45, 40. Zase nevyhrál jsem. 34 nevyhrál. 12, 21 nevyhrál. Sakra. Máš už jenom poslední 2 řádky. 22. Nic nevyhrál. A poslední 33. Počkej, já to... No, nic jsem nevyhrál. Teďka to zaotřím. Takže tak. Můžete si to video stopnout, abyste to viděli. OK, no. Tak a teďka bude zlatá rybka. OK, no. Ach jo, já nic nevyhraju, to ani už Koukejte, nemá zlatá cenu. rybka. 39. Kámo, podívej se, 39 za 100 000 by to bylo. 23 a 33, no. Bacha s rybkou. OK, Já to lidem ukážu. OK, Jestli se ta někdo na to dívá, OK, no. tak s jednou s trojkou. 31, 39! 100 korun! Fakt, abyste věřili. Oh, Tak tady, Petře. 39. eh, 39, vole. Aha, stovka. Vidíš to? Vidíš to? Co jsem? Varec! Oh damn! Tak aspoň se mě Teďka jdeš vrátili. vidět, Aspoň se mě vrátili peníze. Je to teda kde stíráme. se vrátit. 21 o 3 čísla, ujde. Já to ukážu lidem. Ujde. Vy máš tady 21 miliardní číslo. 30 za 2000. 30. Vojno číslo zase, bože můj. Za kolik to bude? Za 2000. Ujde. Ne, za 200. Za 2000. Ne, za 2 miliony. Za 2 miliony, ježiš, jsme úplně slepí. Oba dva jsme to řekli blbě. Já to teda třu na dřevě, takže to dělá takový zvuky blbý, ale... Počkejte. To takhle zetřu. 50 něco. 35 a má výherní číslo, nemá. 36, to nemám. To dělá fakt divný zvuky. Jo no. 27 nevyhrává, 40 nevyhrává, 25 ne, 32 ne. Okay. Tak stovka. OK, dobrý, 100. A já teďka poslední číslo. OK. To je to přál zkušenému kamarádovi. OK. Bacha, ti to Tady si neuvidíte. vezmu svůj los, OK. Tak jo, a tak teď se vrátíme teda k kámošovi a na poslední 4. ať kámo tam, 2. Ne. takže kámoš teda nic nevyhrál, no. Škoda, nedá se nic dělat, já vám teda, stopněte si teda klidně video, Počkej, já to... OK. Až budu mít 50 odběratelů, tak se odhalím, jo? To bude takový menší bonusek. Já vám to tady teďka přiblížím. OK, vidíte to. Aha, dobrý. Tak jo, my se teda pro dnešek loučíme. Tady můžete vidět. A like? Oh yeah, like. Tak čau.